Takže zdar lidi, já vás zdravím. Právě teďka asi před 2 minutami, teda bylo 7 hodin. No a dneska bude stream ze hry Scribblenauts Unlimited. A já jsem tady takovej novej. Mé jméno je Night, nebo Nightmare, ale tak můžete mi říkat Night. No a doufám, že vás tady bude hodně, protože tohle bude takový interaktivní stream, že do chatu, který máte, myslím, že to je vpravo teda, nebo vlevo, ale myslím, že je ten chat vpravo, tak tam mi budete moc psát, pomocí jakých věcí bych měl jakoby plnit ty úkoly, protože tahle hra je o tom, že pomáháme lidem různým, který jsou v té hře, a můžeme si tam vymyslet prakticky cokoliv, co nás napadne. No a nevím, co bych ještě řekl. Jo, ještě, že teda hra je celá v angličtině, ale já se nějak tak budu snažit to překládat, takže ty, co neumí moc anglicky, se nemusí zas tak bát, protože já taky neumím moc anglicky, takže to bude o to ještě větší sranda. No, ale teďka už to je asi fakt všechno, co bych řekl, tak už se můžeme dát do hry. Teďka tady bude teda na začátku takový kratší příběh. You might not believe this, but Grandpa Edgar used to be the world's greatest adventurer. Grandma Julie would beg to. Je to asi tak o tom, že byla babička a dědeček a byli to nějaký cestovatelé a dobrodruzi. No a ta babička vždycky předběhla toho dědečka, že vždycky našla něco dřív. A prostě vždycky nějak tak byla rychlejší. A když nějak hledali jednou tátu ztracenou pyramidu, tak tam ta Julie, ta babička, našla prsten a s tím dědou se tam vzali a měli spolu 42 dětí, což je teda fakt hodně. A z těch cest jim vlastně přivezli takový, jakoby ty artefakty, a každý to dítě mělo vlastně nějaký ten jej artefakt. Třeba tenhle ten kluk měl, že to, co si nakreslil, tak to se tam objevilo a tak. Our parents were worried about us turning out to be spoiled little brats. So they sent us out to face the challenges of the outside world. On the road to the city, we ran into an old man who said he was hungry. Maxwell made something to give him, but he played a nasty trick. The apple was rotten. Oh, the old man spat it out as soon as he tasted it and was very, very angry. Vlastně teďka on mu dal to jablko a udělal si z něj srandu. A vlastně on se nějak hodně naštval. A vlastně tu holku nějak zaklel, že se nemohla hejbat a úplně začala porůstat vlastně tím kamenem. A zašli za tímhle s tím farmářem a on jim vlastně jakoby řekl, že když budou sbírat tyhle ty hvězdičky, takže to vlastně jakoby tý holce pomůže, nebo jak bych to řekl. He could collect enough starite to remove the curse. Maxwell said, "That's it. I'm gonna go out and do good things for all the people I can find. I'm gonna get all the starites in the world, and I'm gonna make you better, Lily." So Maxwell grabbed his notebook and headed for the door. Tak a už jsme tady na té farmě, kam teda vlastně přišli. A tady to je ten farmář. Myslím, že se jmenuje Eldridge, nebo nějak tak.
A teďka ještě teda začínáme úplně od začátku. Takže vlastně tohle je tutoriál jakoby. A nějak se mi to kouše, ale už jo, už je to v pohodě. Takže teďka tady máme vlastně úplně první jakoby úkol, který jsme dostali. A je to zatím teda tutoriál. Takže tady nám říkají, že vlastně jakoby máme používat takový ten deník, do kterého si něco napíšeme a ono se to tady vlastně objeví. A teďka tady chtějí něco, čím bychom mohli to prase vyčistit. No a teďka hned tady mám pro vás jakože první úkol, nebo mi tady na chat můžete psát, co byste chtěli, jak byste chtěli to prase vyčistit třeba. Tak ono to má nějakou prodlevu, tak nevím, jestli chvíli počkáme a jak se tady proběhneme po té krajině. Tady je ten farmář teda. No to teďka tady mi přišlo drátěnka. Tak hele, to nevím. Jak se řekne, Haní? To hasičský auto. Hele, to nevím, ale tak můžu to zkusit. Ale tak zkusíme tu drátěnku. Tak drátěnku tady nemají. Tak zkusíme ještě to hasičský auto. A to by se mohlo říct... fire car. Že by. Tak to asi prej nevyčistí. To prase, tak to vezme normálně mejdlem. Takhle si mejdlo dáme do ruky, klikneme na to prase a prostě ho normálně vyčistíme. A teďka jako nám teda říkají, aby jsme takhle vždycky vyhodili tu věc a nedělali tady bordel. A pak ji vyhodíme tam nahoru do koše. A teďka nás učí přidávat ty věci. A na to prase jakoby, tyve, teď nevím, jak bych to řekl česky, prostě adjektivy. No a teďka to prase chtěl být větší, protože je fakt malý, tak třeba mu tam hodíme to large. A jenom prase vyrostlo. Super. Tak teďka tady píšou, že máme pomoc praseti vyhrát tu talentovou soutěž. Takže teďka už jakoby jsme mu vlastně pomohli. A teďka ještě prase tady říká, že potřebuje velký křídla, aby mohlo lítat jakoby. No, takže mu dáme velký křídla a dáme mu třeba, můžeme mu dát, třeba jsem tady zkoušel andělský křídla, anebo dračí, a jestli vás ještě napadnou nějaký jiný, tak můžete taky říct. Tak tady už píšou Dragon Wings, tak mu dáme ty dračí. Ať je prase šťastný. No a teďka nám říkají, jak se tady zachází s tímhle s tím magickým báglem, do kterého se vejde fakt úplně všechno. A tak jsme si ty křídla teda dali do báglu. A teďka je z toho báglu máme zas vyndat. A dali jsme ho praseti a prase je šťastný. A teďka se letí vlastně ukázat tady tý porotě. A tady ty lidi dobře mluví, blá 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 blá. No a teďka už je tady vyhlašování, takže na třetím místě je tohle s tou normální prase. To je nějaký to, vypadá trochu zmutovaně, no a to naše prase, to je určitě na prvním místě, protože je velký a
Má velký dračí křídla. No a tej farmář Eldritch, že jsme mu pomohli, nám za to dal teda velkou hvězdu. Ještě tady se to teda dělí na takový velký hvězdy, to je v každé té lokaci jedna. A pak tady máme takový menší, ono to vypadá jako šipky, já vám to za chvíli ukážu. Že to nejsou hvězdy, ale prostě šipky. Tady to, nevím jako, mě to připomíná šipku. A vlastně, když tady nahoře klikneme na tu hvězdu, tak se nám vždycky jakhle pozlatí nějaký ten obyvatel, který prostě potřebuje pomoct. A tady farmář Eldritch ještě říká, že chce pomoct s kytkou, aby mu vyrostla. Tak jak bychom mu mohli pomoct, aby mu kytka vyrostla? No, uránium, tak to nevím, jestli by mu vyrostla. Oheň, tak jako můžu to zkusit, ale pochybuju. Takže máme zkusit prej něco jako vodu na ty semena. Takže já bych to viděl asi na déšť třeba. A teďka jsme teda zahali tu kytku a z toho se jak se to říká u kytky, ne, vylíhla, ale vlastně vyrostla z toho takováhle velká agresivní kytka. No a teďka tady v tutoriálu nám říkají, že máme dát reset, tak dáme reset. No a teďka tady nějaká holčička má problém, tak se jí zeptáme. A moje kočka vylezla nahoru na strom a nemůže jít dolů, tak máme jí přinést té holčičce. Takže mě třeba napadlo zkusit nějaký žebřík nebo tak, ale třeba vy byste měli lepší nápad, jak bychom jí mohli sundat. A nebo tam taky můžeme třeba klasicky vylézt po tom stromě. No, laso už jsem tady zkoušel, ale on je ten problém, že jako když dám normálně lano, tak ono to nějak nechytí tu kočku. Takže tak jako můžeme zkusit zastřelit teda. Ale nevím. Jo, ale tak pomohlo to. Ale tak furt tady do níž je, tak mu tu zbraň vememe a vyhodíme. Je pravda, že v téhle hře jako fakt jde skoro všim, nebo když to je fakt hodně velká kravina, tak jde pomoct hodně věcem a prostě těm lidem. Nějak se to tady kouše, ale jo, nevím proč. Jo, už je to nějaký lepší. No a teďka už nám teda říkali, že máme jít do hlavního města, tak se vydáme do hlavního města a plnit další úkoly. Tak doufám, že vás to teda baví, tahle hra, když si tady můžete psát vlastně, co byste tam chtěli a tak. No a už jsme v hlavním městě. A hned se teda podíváme, kdo tady má nějaký problém. Tak hned tady klučina má nějaký problém. Takže chce nějakou hračku, co by ho zabavilo. Tak co by jsme mu mohli dát třeba, co by ho zabavilo?
drogy. A drogy tady nejsou. Tak něco jího. Holčičku. Zkusíme holčičku. Holky ho asi moc nelákaj, ale jak ji vyhodíme. Tak co dál? Nějaká laboratoř metanolu, to tady asi není. Petardy, tak jo, to taky nevím, jak se řekne. Ale úplně třeba klasický, nevím, třeba míč. Tak míč ho asi nezabavuje. Tak mu ho vezmem, když si s ním nechce hrát ani. Musíme vymyslet něco novýho. Tu Gameboy. No, ten tady taky není. Jako v téhle hře je to hodně, ale zase takovýhle věci tady asi nebudou. Nebo jsem slyšel, že oni se na to dají stahovat třeba nějaký mody, tak jakože z Minecraftu jsem slyšel a prostě takovýhle. No, tak máme tady další věc, třeba skateboard. Tak mu zkusíme dát skateboard, jestli ho to zabaví. Tyve, ani skateboard ho nebaví, jo, no, tak to už fakt jako nevím. Co by ho mohlo zabavit. Tak zkusí dát ty petardy. Tak dát petardy. Tak mu dáme třeba nějaký zvíře. No a konečně kočka ho tady zabavila. Velká kočka. Tady vyšel takový cirkus, jo. Tak, tady máme auto a tady říká, že parkuje nelegálně. Takže nejjednodušší by bylo asi tuhle tu značku odstranit. Ale teďka mě vůbec nenapadá, jak bysme ji mohli odstranit. Možná nějakou C4, ale to jej nejdou psát čísla. Takže TNTčkem to nejde, to už jsem zkoušel. To parkovací lístek to vůbec není špatný nápad, ale teď jak se to řekne anglicky. Jo. Tak zkusíme to TNTčko, tady říkají, že to jde. Tak schválně. Tak tím TNTčkem se to nějak moc nepovedlo. Ale tak zkusíme ten parkovací lístek. King ticket. Jak mu ještě dáme teda. Jak tady úplně vztekle zahodil tenhle ten notes. Že teda tu pokutu nemůže dát. Mu dáme ten notes a to auto nám trochu jak odjelo. Tak tady týpek má taky problém. A říká, aby jsme dali někoho, nebo něco, ale spíš někoho, teda do té budky.
a aby jako tady byl s někým, nebo nevím, jak to myslí přesně. Takže koho bysme tam mohli dát třeba? Tady někdo píše, že vidí tu hru prvně a co je účel, tak je účel tady vlastně proběhnout všechny lokace a tady za ty pomoci těm lidem dostáváme tyhle ty věci. Vždycky je tady nějaký větší úkol, v každý lokaci dostáváme velkou hvězdu a za ty menší dostáváme tyhle ty malý šipky, nebo jak bych to řekl. A tak zkusíme třeba nějakýho homelessáka. No jo. A homelessák nám teda pomohl. Takže jsme dostali další vlastně tej šipku. A tady jaká páka chce pomoct? By mě zajímalo, jak může chtít pomoct páka. Takže říká, aby jsme tady udělali novou fontán pro město vlastně. A dali tady do té vody, takže tady nic jiného asi nejde. Dáme tam velkou fontánu. Myslím, že se to píše takhle, jo. Jsme ji tady zapnuli a lidi tam už naházeli nějaký peníze. No a tak, protože chodit je celkem nuda, tak tady si dáme třeba takový zlepšovák a můžem si dát nějaký raketový boty třeba. Tohle jsem zrovna nechtěl. Jo, přesně jsem chtěl. Jsme tady přeletěli fontánu. Ale tyjo, teď to nějak seká, nevím, snad to bude dobrý už zase. A tady máme ten velký úkol teda za tu hvězdu. Tak se podíváme, co tady máme, máme tady karnevalové hry. Tak já to vidím dneska na to, že asi tady uděláme jenom tohle z to město, protože už jsme udělali ten první tutoriál a dneska, jelikož je to nějaký ten můj první livestream, takže to bude tak půlhodinový, možná něco kousek přes půl hodiny a už tady streamu nějakých asi 20 minut. Takže tady vlastně chce, aby jsme hodili něco na ty flašky a aby se jakoby rozbili. Vždyť to znáte z těch pouťových atrakcí a tak. Tak prej tady mám zkusit nějakýho peta ještě udělat. Tak tady udělám psa. A ještě mu přidáme nějaký ten adjektiv a slovo geek to nezná, tak to ani dávat nebudem. A ještě třeba se jem svezem a fakt jo, ten pes může lítat. Tej týpek už je nějaký naštvaný. Takže jednoznačně prej potom mám hodit TNTčko. Tak si ho vezmeme a prostě klasicky ho potom hodíme. Ale ono to nevybouchlo. Jo, no, ten pes tady chcípnul. Takže prý tady máme
hodit něco tady za tou čárou máme být, nebo za tou zábranou. A máme hodit něco po těch balonkách, takže by to asi chtělo něco ostrýho. A co bysme potom mohli třeba hodit? Sniper? Dítě. Nevím, jestli je dítě zrovna ostrý, ale tak můžeme to zkusit. Ale zkusí ani dřív toho snipera. Který ho asi nebudeme házet. A nevím, ten sniper. Jak jako... Nevím, jestli potom vystřelí. No, tak nevystřelí asi. Zkusíme jako jenom pušku snipera. No jo, sniper pomáhá. A teďka tady, jak to je v těch amerických filmech, na těch poutích, jak vždycky tady někdo sedí a vy se musíte trefit něčím semka a ono ho to hodí dolů, tak bychom třeba teďka mohli zkusit, jak tady už někdo psal, nějaký to dítě potom hodit, jestli to půjde. Ale to nevím. Tak dítě asi házet nejdou, děti asi házet nejdou v téhle hře. Tak mám zkusit botu. Boty se mu nasadí. Tak zkusíme teda tu botu a hodíme to a no, no ale týpek spadl stejně a pak tam sám skočil. A teďka už jsme teda taky dostali hvězdu. Takže super, už tady máme tu největší hvězdu, ale ještě nám tady chybí pár úkolů. Ugátor nám tady píše na chat, že by tam potom hodil PlayStationem. Což nevím, můžu teda zkusit, jestli je PlayStation. Tak PlayStation tady bohužel není. Ale tak jdeme dál. Ještě můžem zkusit Xbox. Xbox tady taky není. Že týpek chce tady prostě přejet přes moře, tak jak bysme mu mohli pomoct? Já bych to viděl, nebo tak ještě počkám na nějaký ty vaše dotazy, nebo teda dotazy, spíš odpovědi. Titanic tady není. Takže bysme, tady máme dva návrhy, vodní skútr a velkou jezdící kachnu, tak zkusíme třeba tu kachnu. A hodíme mu ji sem do vody. Na kachnu se mu nějak nechce, nebo že by jo. Tak na kachnu asi nepojede. Ale tak třeba mě napadlo... že bychom mu tam mohli dát nějakou velkou vodní příšeru.
A to na vodní příšeře taky nechce jezdit. Zkusíme jenom vodní. Tak to tak je. A zkusíme ten vodní skuter teda. Tak to asi moc vodní není. Ale tyjo. Teď ve velký monstra, nebo to je jedno velký, jedno malý. Já už se jdu prát. Jak se podíváme, jak se budou prát. Moc se neperou. Jaký týpek běhá a bojí se monster, tak je vyhodíme radši asi. A prostě mu tam šoupnem. To asi jaký nebude ono. Tak prostě mu tam šoupnem nějakou normální loď. Ne, loď mu vezmeme a zkusíme si teda pojede na lyžích. No tak nepojede na lyžích, tak mu tam hodíme teda tu loď. A hodíme mu tam malou loď. Ne, ještě ji vezmem. Chtěl jsem pirátskou loď, ale tohle není pirátská, no ale to je jedno. Takže šipku máme. Teďka tady máme ještě teda kolik, ještě 3 úkoly, no, tak to bude přibližně do nějakých těch 40 nebo takhle, tak asi už to potom ukončíme a pokračovat budeme zase až příště. Takže vlastně tady nějaký pár říká, že nemůžou tady vidět jakoby z mrakodrapu ten výhled, protože jim tady ty mraky stojí v cestě. Tak jak bychom je mohli odehnat? Tak úplně máme takovou tu klasickou možnost větrem, nebo tady teďka píšem, teda píšou na chat tornádo, anebo můžem ještě třeba tím, jak se to jmenuje česky sakra, větrákem, tak to zkusíme. Jestli to půjde. No jo, a větrákem jdou rozfoukat mraky. Tak jestli by došlo i v reálu, tak by to bylo dobrý. Ale v reálu to bohužel nejde. Takže už jsme dostali takovou tu šipku. No a teďka tady máme jeden z posledních úkolů. A tady opět se má nějaký problém a chce být král prej. Tak není nic jednoduššího, než jí dát korunu. Zkusíme princeznu, jestli to nějak pomůže být králem. No, tak když na opici jede princezna, tak to asi nebude král. Tak prej mám hodit na něco, co udělám, adjective, scribble nautical. Tak co bychom mohli udělat? Tak třeba
velkýho kluka zkusíme udělat a zkusíme to na něj hodit, co to schválně udělá. Dalo mu to nějakou stejnou čepice nebo korunu nebo co to je, jako mám já. No a tak zkusíme tu korunu. Tak dáme opět si korunu a teď se z ní stal King Kong a všichni policajti se nalítli s helikoptérama. No, helikoptérama teda. S nějakýma dvouplošníkama ještě. A opět si sestřelili. A teďka nám to píše, že máme vremknutý nový level, tak se máme jít podívat za Lily, která už nám kudák obrůstá tím kamenem na farmu. No jo, a teďka nám za to Lily dala vlastně zeměkouli, díky který se můžeme tady vlastně pohybovat po téhle mapě. Tak myslím, že teda je to kamen, nebo nevím, co by to tak bylo jinýho. Se podíváme, ještě jedna věc nám tady chybí. A to je zajímalo, co to je. Ale tak, koukneme se. Jo, už vím, co to je. Tady máme sprayerský nápis. Tak jak bychom mohli odstranit sprayerský nápis teda? 10 hodin. No, tady někdo píše, že 10 hodin by ho vydržel sledovat tenhle ten stream, ale já bych tady fakt nevydržel 10 hodin v kuse mluvit. Zkusíme třeba tady Fire Truck. Zkusíme hasičský auto. Nevím, hasičský auto tomu asi nepomůže. Ještě Fireball. A to asi nemůžeme vzít do ruky, jak... A to taky nepomáhá. Tak. Novou zeď, jako to překryt nějak, ale... To taky nejde. Mr. Proper, no. Mr. Proper tady není. Tak tady neuvidíme plešatýho týpka. Tak nevím, na co tady píšete, že chcete dát nějakou sovu, nebo co tady je. Takže sova je tady asi na nic. Zkusíme klasicky vodní pistoli třeba. A že to tím jsme, a to nejde smejt vodní pistolí, no to jak to. Tak musíme něco jiného. Ještě máte nějaký možnosti. Škrapka, jo. Jak se řekne srač, krapka. Tak prejte jí mám dát adjective a dát nice wall, tak to zkusíme. Tak tam zkusíme jenom dát to nice. Ono se to brání dokonce, jo? Tak to jo. Zkusíme tu škrapku.
On to tou škrabkou zmlátí jako. Ale tyjo, to já si to dřív zabije, to nebudeme pokoušet tady. To si já to radši vezmem nějaký samopal pořádnej. Pořád je to, ježíš, bo tady zase stojí to auto. A vole, mě to furt hituje. Takhle ji zkusíme rozstřílet pořádně tím samopalem. A nejenom to zmizelo, tím, že jsme tady rozstříleli zeď. A graffiti vlastně jak sám objevil park, takže to je taky skvělý na téhle hře. No a teďka jsme vlastně teda udělali tu první úroveň, jakoby. A vlastně máme tady už úplně všechno. Batoh jsem nechtěl. Takže tohle je asi teda konec streamu. A můžete se těšit, přesně ještě nevím kdy, protože tohle je takový testování. Takže se můžete těšit zas na nějaký další stream týhle tý superový hry. Takže já se s váma asi teďka loučím a pokračuj, dokud neusneš. To asi neprojde, protože ještě tady mám nějaký úkoly. Ale řekl bych, že příští týden, možná zase v úterý, to nevím přesně ještě kdy, se tady určitě zase sejdem a budem plnit další mise v dalších lokacích.